Samaky a dneska tady máme zase Simíky tady s Vendou. Čus. A dneska máme víkend, kdy nastává den D. Jdeme dělat svatbu. Teda spíše jdeme přichystat svatbu, respektive Venda. A vlastně i celkově ji budeme mít, ne? No jasný, ale musím ji nachystat. No dobře. Jediný, co jsem, jo, ještě taková novinka, už máme úroveň 10 s Makendou v práci, ale teďka do práce nejdem, takže to nás nezajímá, jenom pro vás bonus, pokud to tady bude nebo ne. Já jsem trošku bádala, já moc tyhle ty svatby ještě nedělala, protože tam je jakoby město přímo udělané pro svatby. Pro mě to bude tak v podstatě nový. Pro mě tuplem. Pro Vendu tuplem. A dokonce jsem zjistila, že si můžete i objednat dort svatebních, tam teda hodně, já jsem vybrala tenhle, protože ten se mi celkem líbil. Vypásky. A je podobný ten, který jsme měli my dva. Jako jo, no. Akorát jsme měli kulatej. Jo, my jsme měli kulatej a kulatej, ty máš srdíčko a srdíčko. Co? Čtvereček a čtvereček. No, jdeme plánovat, takže Vendo, dáme plánovat svatební den. Dobře. To kliknu já. Jo, a ještě novinka, jo. Co? Všimneš si, co je tady novýho? No, máme v záchodě kytku. Ne, to už je starý. Můžu na tu sprchu. To je spíš dekontaminační místnost, ne? Ne, to je sprcha. To spíš vypadá jako dekontaminačka, teda bez legrace. Tím, že jsem získala 10. úroveň, tak vlastně máme novou sprchu, to já se budu vylepšovat a pak máme ultra dobrý super počítač, čo míš, co? To je cool, teda celkem. A můžeš mi říct, proč ty seš furt taková, no, ne taková přesně, jakou já jsem tě udělal? A teď už jsem hezká, koukni, dobře. Už zhubla, jo, a jo, máš už pravdu, ono jak tam seděla a možná to taky dělá ten plášť, možná. Už je kost. Jo, a tak tohle to má outfit do práce. A proč to má outfit do práce, proč má doma? No, protože jsem se ještě nevřešila. Ježiš, moje nakonec se převlíkne, takhle nechci takhle tohle si... Ne, to si převlíkne. Ksichta takový toho si brát nebudu. Můžeme. Svatební obřad. Seznamovací večírek. Když ty tak všechno zaškrtneš, viď, co chceš. No jako nemusíš tam mít všechno, jo. Můžeme udělat rovnou jakože rodině se rozloučka před večerní večeře. My samozřejmě takhle dáme svatební obřad, jo. Tady můžeš mít přesně jak jsou. Teda u nás to tak není, jo, jakoby před nějaká zkoušecí, před svatební něco, nebo rozlučky, to u nás taky, jako jo, dělají se, ne každý, my jsme ji nedělali, ne, myslím, že... Ne, my jsme neměli ani rozlučky, to jsme neměli, co se teď říkáš, ale já třeba koukám, že vím, že v Americe se hodně dělají ty předsvatební večeře, ale proč se dělají večeře? U nás se dělá hlavně, že jo, svatební oběd, tam se teda dělají svatební večeře, protože se tím pádem berou jako odpoledne, chápu to dobře. No, tak máš předsvatební večeři. No jasně, že se berou odpoledne a tím pádem potom ne, jako ne. Svatební večeři večer, že? Ne, to podle mě je předtím. No jasně, tohoto jo, to je zkoušecí, ano, ale jako já teďko polemizuji nad tím, že u nás no, tak oni to mají obědy. Od rána do večera si dám, že mají ty svatby. Tak je pravda. U nás to někdo tak taky čemu? Dělá, ale to... Je to naprd, zbytečný vyhazování peněz. Tak dáme svatební obřad. Dobře, je. Yeah. Teda dva snoubenci. Mako máš za svědka. Já jsem tam někoho hledala, ale já vždycky nevím. Já to jsem, nemáš. Ne, já, to tam asi nebude prostě. Počkej, já ti to vysvětlím, jo. Lidi, já jsem tam zkoušela i dávat, jako teďka je tam taky nový, že když na někoho kliknete a máte nějaký dobrý vztah s tím, tak mu to třeba i oznámíš, tak z toho má radost většinou, no ne každej. No. A i můžeš požádat v održení prstínku a takhle, aha. Ale i když jsem to zkoušela, nikdy mi to nevyšlo, jo, takže jasně. Nevím, jak takže to nikdo nechtěl. Jo, přesně. Aha, no, tak se vykašlali na nás. I oddávající, já jsem tam taky dávala oddávající čus, jo. I pomocník květinové, jo, prostě. A jako hosta máš tam aspoň někdo, Josef Kučera? Ten má tím pádem si myslím, že oni mi to nepřijmuli. To bude ono. Že mi to nepřijmuli, že nechtějí být moji svědci. Takže je aspoň máme opatrovatel prstenů, je to můj kolega. Je docela nejdůležitý, docela fajn, že aspoň, že to tam nemusíš mít, jakoby, že není povinnost mít toho svědka, takhle to řeknu. Jo, jasný. Myslím, že by si měla povinnost mít svědka, to se řekni. Pozveme všechny. Jo, pozveme, budeme mít velkou svatbu. My jsme, aspoň si to nějaký vynahradíš. My jsme měli spolu malou svatbu. Máš velkou. Dobře. Vybrané aktivity. Dáme první tanec určitě. První tanec. Ano, říci sliby. Jsi tak oltáři. Jasně. Krájení dortu. Krájení dos, ano. Slavnostní hostina. Dobře. Jo. Házený rýže, to se dělá taky u nás. No, manželský polib. Proč to by čaj, vtf? No, on nebyl. Co Tanec. To je klasický. Dobře. Pronášení proslovu. Tak může být, poukat bubliny, co? Dobře, tak si dáme všechny ty, co jsou jako takový důležitý. Dobře, jo? Poukat bubliny. Chceš poukat bubliny? Ne.
Ty jsi mi nějak asi nabral nebo stlousnul. Já jsem spíš koukal, že já jsem tam měl... ale protože já jsem tady jako, že jsem, nevím. Můžeme to ještě upravit, nechci si upravit šaty. Ne, mně se právě tyhle ty líbí. Mně přijde hrozný, jak je to nahoru, to je jak kdyby si měla rolák. No, to je hrůz prostě, já nevím. Musíš mít pořádný dekolt. No, koukni na to, ukáž to schválně. Jo, těch šatů je tady daleko, tak to je hrůza. Jdeme úplně od začátku. Jasně, jo. Musíš mít nějaký pořádný sexovský šaty, jo, aby na tebe všichni koukali, přece jenom, jak se říká. Je to tvůj den, ale prostě musíš mít bílý, ne? Sorry, to se tam dá přendat. A dobrý, tak to já nevím, že jo. Dobrý, tak no, já vůbec teda nevím, jako nějaký sexovský šaty. Zatím koukej, jak budeš vybírat. Dobře, dobře. Nebo když ti padnou přímo do oka, jo. Jasně. Tyhle jsou hezký. Počkej, tyhle, dolů, jo. Sorry, jo, mně se na tobě líbí. Mně se třeba líbí tyhle ty. Jako taky, ale mně se nelíbí z těch rukavic. No šmarja. Nebo tyhle ty se mi líbí. Chceš takovýhle? Tam ty, kteří byste dělali víc k té postavě. A to jsou takový ty základní, které jsou v cimíkách normálně. Ale ty jsou krásný, promiň. Oproti všem ostatním. Já bych čekala, že jsi kočka. Že aspoň... To je hrozný. Že tam aspoň vybereš něco, co je mezi těma novýma dodatkama a ty tam vybereš takový ty basic šaty, ty jsou který, fakt pěkný. Jsou v základní verzi. Nech je tam, fakt jsou nádherný, úplně k tobě seděj, máš ještě k tomu účes, je to úplně ideál. Fakt věř mi. Nebo ukáž ještě další, co tam teda máš důle, ještě něco. Dobře, no to jsou hrozný. Fakt ty jsou nádherný, promiň. Ne, ty jsou hrozný, v tom vypadáš jak matrona, tam to dělá krásnou postavu. Ne, rolák. A tyhle ty taky, to mi přijde, kdyby si měla svatbu po 50. On je ošklivý lidi. Ne. Ani takovýhle. Ne, nech tam tamty. Ne, nech je tam, to je, jako kdyby si byla ta Elza, jo. Fakt tamty tam nech. Místo toho ty mě zase, ne černý ne, fakt. Můžeš mi, bílá, šišmarja, co to je? Ale jsou krásný, ano, ale bílá maky, bílá, jedině bílá. No jo. Za to mi můžeš aspoň vybrat prak, nebo já nevím, co mít na sobě. Tak teda, teď vybíráme mě, jo, maky, šmaky. Lidi, abyste pochopili, jak mě vypadá, jo? Jo, já jsem teďko čuměl, jako maky na země udělala kulturistu, jo, to je fakt jako nechutný až. Ale jeho bank strašně posilovat, já za to nemůžu. Jako nedivím se, když on měl rád to, že jako chce být zlej, tak chce asi evidentně flákat do všech jako týpků, jo. Maky černá, nebo černý, nebo tmavý modrý tak oblek. Tak a co ty boty? No to by mě... A ty žlutý ponožky jsou fakt tomu úplně totálně jako hrozný teda. Kde jsou ty ponožky? Ne, černá, jedině samozřejmě, černá. Samozřejmě, že černý. A ty nohy, ježišma, to je jako kdyby tady byl kulturista 5. stupně, tyjo. K obleku, já jsem měl tmavě hnědé boty, ale to jen kvůli tomu, že jsem měl tmavě modrej... Jo, nice. Že jsem měl tmavě modrej oblek, jo. Takže já bych řekl, že takhle fajn, hele, ty záda a takhle, to je hrozně, jak je namakaný. Ten je chudný. Ty zádu to vypadá dobře, ne. Ale ten předek je už lepší. No, ten hnus. Promiň, no. Já se pokusím do příště s tím něco udělat. Bude ještě větší. Tak co se s tím dá udělat? Sedíš na gauči a tlousnout? A to pak bude namakaný a zároveň tlustý, no to je pak úžasný. Tak jo, máme to tady asi nejspíš připravený. Oblečení hostů dokonce můžeme tady dát. Pravidla oblékání. Tam dáš jako bohemský plazený. Asi bohemský. A barva. Jakou si dáme barvu? A žlutou, to je asi šedivá, ne? To taky... Ne, si každý přijde v čem chce. Dobře, a ten svatební dort tam jde asi. To nejde. Nebyl vybrán, tak se trošičku toho teda bojím. Co tam je napsáno? Po dokončení plánu si klikněte na dort, který jste zakoupili, nebo upadli. Aha, takže potom. Jasně. A co tady toto? Jo, kde to teda bude, viď? Můžeme doma. Jasně. Ne. Chceme něco hezkýho, park. Ne. Oh, ten ne. Park, dětský hřiště. Tam budeme mít svatbu a v pozadí. Aži. No to bychom teoreticky mohli mít, to by mohlo být hezký, ale pojďme ještě dál, co tam schválně toho ještě víc bude. Muzeum. Ježišmarja, no, mezi obrazama, tyjo. V nočním klubu. Jo, jasně, ještě si tam nabrknu někoho jinýho, viď. Koktejlový bar. Ne, jdeme úplně, samozřejmě úplně dolů. Veřejný prostor, waterfront, náměstí, jasně. No jako ne, že ne, já bych jako brala teda po tomhletom. Jo, centrální park. My jsme taky to měli, my jsme taky měli v parku, že jo, no, já se přesně říkám, že my jsme to někde jinde.
Taky to dva roky od svatby, už to nepamatuju. Už jsme tady. Když má ta modrá hlava, no ta modrá hlava, no. To je ta hrozná, to umím zemštěna, tam jeden ten. Ježiši, to je týpek, který nám taže. Proč máme tmu? Už je 5 hodin večer. Ráno. Dobrý, já jsem si myslel, že je večer, dobrý. Co máme první, házení, prohlášení, cesta k oltáři, jo počkej, musím ten dort. Jasně, tak dort máme připravený. Super. A počkejte, jako bude i ta hostina, jo, mi chci říct, jako pro těch pár lidí teda, máme to tady fakt jako velký, že? Ježiš, to stačí. Dobře. Takže co teď? Vybrat ozdobu na dort, ne, krmit si mýka taky ne. Ty vidy při obřadu, zkus se rád. V tom nahoře. Jo, takhle, ty to máš. A ty to se ovládá. Jo. No takhle, co první, jo? Dáme... Nechat hosty házet rýží. No ještě ne, to až pak. Dobře, takže první věc. Co je první věc? Posaďte se, prosím. Ale vůbec totálně ani jeden z nás nevíme. To je pěkně špatný. Víš co? Jdem na obřad. Jo, přesně tak. A pak budou nějaký další jiné aktivity. Říct si sliby, ale nejdřív dáme posaďte se, prosím. Dobře, jdem na to. Teda doufám, že tam dojdou. Jo, jsi dobrý. Počkej, ty 4 lidi, jo? Ne, počkej, oni tam musí dojít. 6 lidí, tyjo, my máme lidi. Celkem hodně, že? Hlavně jsme říkali, že chceme velkou svatbu a máme jich zatím teda ještě menší, než jsme měli. Takže vyměnit si sliby u oddavacího, toho nemáme. Říct si sliby a políbit se, vyměnit si sliby u oddavací a říct si sliby. No, asi říct sliby a... Políbit se. Ano. Se mohlo jako rozsvítit, jako... Automaticky. Zapálit všechny svíčky a oni jsou zapálili. Když bylo 6 hodin ráno, tak se najednou udělá den, nebo kdy bude den? No teďka by bylo se někdy rostat. Takže by byla ta pusa, ne, počkej, ještě nebude pusa, ona teďka teda říká svůj slib o něco o životním prostředí, to je fakt úžasné. Vidíš, ty jsi mě neměla rád, ty jsi chtěla se mnou rozejít. Jo, oni tam vlastně jako říkají všechno, jo, takhle, jo. No jasně. Jo, teďko, že si teda asi budou teda, jo ne, Váčko vypráví o tom, že on jí teda potom požádal. Asi. Nevím, asi jo. Přelož mi to. Ha, prstínek. Už tam je ten prstínek, děláme rovnou i foto, chci to vědět, všechno vyfocené. Že by byla rovnou, ne, počkej, ona teďko teda dává prstínek, jasně, tak taky máme foto, možná to nestihnul. No a už bude ta pusa, co, on se tak tváří, jakože, dobrý, máme fotku, už má zase tváří, zase to je zase, ježišmarja. Takže, jo dobrý, máme teda, ano, říct si sliby, to máme vyřešené. Novomanželský polibek. Dobře. Když ty můžeš i obnovit sliby, jo. Ještě je pusa a všichni odcházejí. No taky, aha, už si dali pusu, tak čau. Ježiš má co je. Ježiš, dostala jsem asi do rypáku. Dobře, no, co teďko? Asi půjdeme teda dovnitř, uděláme ten přípitek nebo takhle něco? Dali jsme, aby házeli. Jo, rejže, hází nás rejži, no, to je to nejhorší, protože pak to máte totálně všude. Přesně tak, a dáme čas na jídlo. Dobře. Dáme čas na jídlo. Je to hezký. Jak běžej? Tak to, vy si tam házejte rýži a my se jdeme najíst. Počkej, oni jako už jdou k dortu nebo vzít si kousek? Jo, jdou žádný dort prostě. Ne, žádný dort, vole. Žádný dort, křížek. Ne, prostě bude dort, maky. Sejít se k dortu, když už tak všichni, ne? Já furt házit tu rýži. Už se to tady porcuje pěkně. Ona už ho okrojí. No, dobrý jo. Dobrý. A dobrý, je nedotčenej. Takže chápu, toto je moje nová nevěsta a ty běž do háje. Ne, ta už má dítě. Aha, se mnou? Ne. Škoda. S tebou. Nevím. Dej všichni stojí v frontu a na nás se zase nedostane, to je hrozný, no. Ne, všichni už jenom čuměj. Krmit cimíka makandu dortem. Yeah. A zase přibereš. A to je možný. Vy všichni se kolem toho takhle tady šrocou, jak normálně vosy u medu. Ale teďko budeme teda papat. Navzájem, Ježiši Kriste. Hezký. No dobře, takže máme i tady očklidnou teda slavnostní hostinu. Teďko teda samozřejmě proslovy, první tanec. A co tam ještě, jo, ty jsi se vrátila jinou nebo odešla si. Ještě máme teda cestu k oltáři, to už jsme bohužel jako udělali. No a vadí to, že to nebude mít? To spníme ještě. Dobře, nevím. Dobře. Tak přípitek, udělá někdo přípitek? Ještě očividně, ne? Já nevím, tak možná já, na mě klikni, já nevím, jestli něco takového. Aktivity při obřadu, sejít se na proslovy, tak a jo, třeba ty uděláš proslov, díky to jedno. No ty tam, jak si tam kecáš a nikdo prostě tě neposlouchá. Pro tebe si pokecám v cejku, taky to kecej se v pohodě a pak si zatancujeme. Ano, udělalo se to, takže první tanec, takže počkej, to zase klikneme na tebe. Jasně. Sejít se k prvnímu tanci. Okej, okay, a nikdo tady zase nebude.
Ne, oni snad přijdou jako. Ty sem děláš barbanku místo toho. Asi a potřebuju na záchod. Jak už tam sedí. Tak jak je to s tím tancem? Ty jsme si došli na záchod a nic se tam neděje. Já nevím, je to nějaký jako zpomalený. Ona si tam totiž kecá. No to já nemůžu. To odškrtní. A že by konečně byl teda první tanec, už se tady teda oba dva konečně sešli, tak já jim doufám, že teda konečně se tady teda něco bude dít. Protože do pasovač se tady furt nic neděje, furt tady neustále všichni kecají se všema. A že by něco dělali podle plánu, to ne. To je pravda. Ne, oni odešli od sebe, my se toho si každý den sednem úplně totálně někam jinam. Ježiš, je tak těžký. Asi maky na tanec s kašlem, protože ve vědenci to nějak nefunguje. Víš se koukni, co nám tam ještě jiného zbývá? Měli jsme teda mít ještě ten tanec a přípitek. Cesta k oltáři, to na to jsme teda vce vykašlali. No jakože chápu to tak maky, že možná tím pádem naš svatba je asi spíš u konce. Asi možná, jo. Protože jako cokoliv teďko se tady snažíme ještě udělat, tak vůbec nic z toho nefunguje. My jsme teďko se s Makinou sjednotili v názoru, že jelikož tady nehraje hudba, tak je možný, že kvůli tomu nechtějí tancovat. Ale těžko říct, že jo. Dobrý, budeme to brát, že jsme se prostě vzali. Jo. Měli bychom to mít už daný u sebe. Máš to tam napsaný? Manželka. Aha, super. Takže tohle to škrtáme, budem říkat, že jsme to udělali a čus. Plus 400 doláčů, nebo asi milionů jsem dostal, takže za to, že jsem se s tebou tady udělal svatbu, tak jsem dostal 400, jo. To je celkem dobrý, ne, bych řekl. Celkem deal. Kde mám 400? Tak, Svenu jsme teda zpátky doma. Jo. Obecně tenhle ten baráček se vám strašně líbil, což jsem ráda, že jsem to takhle jako udělala, aby se vám to líbilo. Jsem tady už dělala i jiný aktivity v podstatě. A na Vindovi teďka už záleží, jestli tady budeme stále bydlet, anebo jestli se někam přestěhujeme, po případě kam. Mám dotaz, může se tenhle ten barák potom pronajímat? Ne. A to je náprd. Že víš co, že by se to takhle nechalo a bydlel by se někde jinde a tady by se pronajímal a aspoň by si měla extra peníze. To bohužel nejde. Myslím, že by bylo dobrý, já věci, protože to tam nepřidají zbytci. Takže, já nevím, je možnost se kouknout, nahlídnout do jiných baráků, abych viděl co a jak? Že bychom se mohli třeba bydlet někde na pláži? Jde to. Tak se jdem na to podívat. Dobře. Tak s Maky se jdem kouknout na jednu krásnou vilu. Já jsem celkem zvědavý, jak to bude vypadat. Hlavně si myslím, že ty to stejně potom ještě předěláš, ne? No vidím, tak samozřejmě stačí říct, že bys si řekl svoje požadavky a můžu to změnit. Já bych řekl, že bys to měla určitě změnit, protože se mi moc nelíbí za ten havajský styl, se přiznám. Mm-hmm. Ale vypadá to celkem fajn na jednu stranu. Já bych to možná takhle jako asi koupil. Má to jenom teda jedno patro tady. Přiděláš. A nebo ještě se můžeme podívat tam vedle ještě. A vlastně je potom jednodušší cesta třeba do toho, na pláž. Tady zrovna ne. Tady vidíš, tady musíš úplně cestovat zase pryč. Jaj. Že tam jakoby nedojdeš. No to je na prd, no ale s tím se jako neuděláme, no. To mě blbý. A nebo ti ještě ukážeme teda jinou. Jo. No, ne, že ne, ale toto vypadá možná daleko lépe než tamto. To je fakt, no, že dokonce mají vlastní bazén. Tady máš všude, jo, abyste vy vlastně to nevidíte. Já vždycky ukazuju na tu obrazovku, ale vy to vlastně nevidíte. Máš tady všude samou terasu. Koukám. Barák je v podstatě jenom tohleto. Tak to ukazují vyšší, ne? Jo, sorry. Barák je jenom tohleto. A pak ještě takhle vlastně nahoře máš v podstatě... Něco dalšího. Tři pokoje. To vypadá ale dobře. To vypadá moc dobře. To se mi celkem líbí. Teďka už bude jenom záležet na tobě. Co bys tam chtěl změnit, abych věděla? Nech to podle tvé představivosti. Dobře. Jako tady už je to takový i hezčí, bych řekla, že Učo. I to okolí, jo. Jo, tam to bylo hrozně moc zelený. Taky jak v džungli to bylo, ale jako jo. Dobře. A co jsem tak asi jako pochopila, tak havajský styl nechceš. Ne. Chceš tam moderní. Jo. Něco jako, jak jsme jak měli máte, teďka. Jak máme teďko, no, přesně. Dobrá. Havajský styl, ne. Já to pokusím do příštího dílu všu dělat. Možná to nebudu dělat na kameru, ale za kamerou. Jo. A po případě to pak změníme ještě s tebou. Dobře. Samozřejmě příště se budeme věnovat práci, protože jsme se už jsme dosáhli 10. úrovně. Takže to půjdeme do mimozemského světa. Jo. A samozřejmě mi zhodnotíš teda... barák, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.